Něco vám řeknu nejdřív o nepálených cihlách. A to, z jaký hlíny se mají dělat. Nemají se totiž dělat z hlíny pískovité, ani kamínkovité, ani z jalového hrubozrnného písku, poněvadž z takového materiálu jsou cihly za prvé těžké, za druhé se rozpadávají a drobí. Jestliže na ně ve zdi při dešti prší, plevy pak v nich nemohou pro hrubost tohoto materiálu držet pohromadě. Mají se však vyrábět z křídovité, bělavé nebo načervenalé hlíny nebo z mastného hrubozrnného písku. Tyto druhy materiálu jsou totiž pro svou malou váhu pevné, nejsou ve zdivu těžké a snadno se vrší. Šli jsme tak jako na hranici lesa a vlastně těch domů a lidi tam měli komposty za barákama. Tak jsme tam jako začali se hrabat v těch kompostech a brali jsme tu spodní část, která už byla trošičku jako zetlelá, takový jako trávy nějaký, takový humus v podstatě. No právě jsme tam potkali paní a tak jsme jí to všechno převyprávili, co tam jsme, co tam jako děláme, co tam jako chceme, že jí chceme ten humus tam vzít, že jo, z toho kompostu. A paní byla strašně fajn, jakože se s náma o tom hrozně začala bavit, začala hrabat do toho kompostu, že nám jako pomůže a ještě, že třeba by něco přinesla, že tam má čerstvě nasekanou trávu, tak byla fakt strašně jako milá. No tak jsme to vzali a pak jsme to vlastně zapracovávali do té hlíny. To tu hlínu spojí. Tím, jak je to jako nahnilé a už vlastně částečně rozložené, je to takové celé mazlavé, tak ta hlína potom se stane jako vaskou. Ostřivo jsou prvky hlíny, písku, který vlastně pevný, někdy se použije rozdrcená, přežahlá hlína, zamíchaná do té hlíny, tak, aby vlastně měl ten střep větší pevnost sám o sobě. Je to kompost, který prostě vzniknul z lidských mrtvol, z lidských pozůstatků a může se vrátit zpátky do země zase jakoukoliv formou, nějakou úrodnou cestou, aby se ta krajina tak stala jako úrodnou. A jediný, co teda můžeme na závěr udělat, aby jsme jí zase pomohli, tak je, že se teda nenecháme úplně spálit, nenecháme se strčit do rakve, ale necháme se strčit do takového pytle, v kterým se budeme 60 dní rozkládat a spolu s ostatním materiálem, kterým k nám přisypou, jako je sláma, větvičky, prostě nějaká štěpka, se staneme jedním krychlovým metrem hlíny, úrodního substrátu a ten dostanou naši příbuzní a budou si nás moc rozptýlit po zahradě, pohnojit si s náma záhonky nebo se nechat prostě odvést tady do nějakého parku příměstského a nejlíp i vlastně na pole. Tady v tom mníšku pod Brdy se jednalo o nějaký sekundární nános jílu, červenice, který přímo voda splavila prostě na nějaké místo. A zajímavý to konkrétně tady v té lokalitě bylo tím, že tento sekundární jíl využívali místní divoký prasata pro svoje prasečí lázně, který to prase využívá, aby se zbavilo roztočů. Přímo tady v té lokalitě, tady v tom malém ekosystému toho mníšeckého lesa je i díky přemnožení ty černé zvěře běžný setkávat se s tím červeným sekundárním jílem na těch stromech, jak to prasata odrbávají a vytvářejí tím značkování. Ta samotná červenice má takový výrazný barevný prvek,
že během každého ročního období i během prostě zimy, kdy je sníh, tak je to prostě na dálku, to září, je to prostě vidět. Jo? A člověk, kdyby neznal konkrétní vlastně lokalitu, to místo, kde ty prasata mají ty svoje lázně, tak obcházením toho lesa biologicky prostě v malých kruzích biologicky prostě k té lázně došel. Protože ty značky natolik jakoby jsou zřejmý. Jíl, který se téměř bez jakýchkoliv úprav dá použít jako hrnčířská hmota. Jo, většina keramických hmot se míchají i z různých lokalit v poměrech a přidávají se tam třeba nějaký jiný oxidy kovů, který prostě třeba změní teplotu, výpalu a tak dále. Já myslela, že to tam uschlo, ale ono se to usadilo a to bylo ten moment, na který jsme čekali, nedočkali jsme ho, aby jsme mohli zpracovat tu hlínu, tak jsme to potom museli vyvařit, tu vodu. Protože to strašně dlouho trvá, než se to usadí. A tady se to konečně usadilo, ale to je proto, že jsi to tady zapomněl. My jsme na to čekali třeba týden. No tak, teda normálně za normálních okolností bychom teda počkali, než se to usadí a ta těžká hlína spadne ke dnu a ten vršek by se ulil a pak by se to zpracovalo třeba na sádrové desce. Jenomže byla víc jemná, než jsme očekávali, si myslím. Takže vlastně byla hrozně nasycená v té vodě a o to díl trvalo, než se jako usadí. Takže Karel přišel s alternativním nápadem vyvařit hlínu a odpařit vodu. Ale mně přišlo strašně příjemný ještě jakoby zkusit jakoby ten proces, nebo jak to vlastně dělali jakoby lidé dřív, nebo že to bylo celkem náročný, to prostě vykopat tu hlínu, pak vlastně jsme se strašně dlouho probírali tím jako čištěním těch kousků od té vlastně jemné hlíny a vlastně bylo to strašně příjemný, takový jako nekonečný vlastně, že jsme zkoušeli různý typy toho prosévání ty hlíny a různý jako druhy nějakých látek, co kdo našel, nebo někoho starý tričko a No přirozená forma to úplně není, že oni teda jako dají tomu nějakou tu příměs na začátku, ty ležíš v nějakým jako pytli teda jako asi jutovým nebo z čeho to, nebo z nějakého jako rozložitelného materiálu a vlastně jako asi to, co je na tomto gro, je to prostě nějaká ta určitá teplota, kterou prostě udržou jako stálou po těch 60 dní, kdy jako podle nich se teda to tělo jako za těch 60 dní jako dokonale jako rozloží prostě na ty jako nějaký organické části, které smíchají prostě s tím ostatním materiálem. Ale jestli tam třeba jako přitom něco přisypávají ještě jako v průběhu, to nevím, ale myslím, že ne, no, jakože podle těch vizualizací to byly prostě takový jako kapsule, kam prostě se zasouvaly ty těla a pak je prostě vyndavali a asi smíchávali prostě s tím kompostem. Prostě jednak jsou ty pohřby drahý strašně. Takže to je nějaká možnost, jak se vyhnout prostě celému tomu procesu placení za hrob a žeh a tak. A druhá asi jako myslím, že i z toho ekologického hlediska to ty lidi prostě takhle jako vnímají, no. Podobně jako když hledáš pramen vody, tak kde kopeš studnu, tak kde proutkař s proutkem. Tak vlastně byly ty lidi, co se zabývali tou geomantií, používali třeba kyvadýlko a tak dále, jako je třeba víla v pramenu nebo víla v rostlině a takhle. A on dokáže s nima komunikovat. On tomu říká jako akupresura krajiny, že dával vlastně do krajiny kameny na ty místa, aby vlastně tam proudily ty energie jako přirozeněji,
Nebo když tam byla nějaká stavba, tak on se to snažil nějak vyladit třeba. Já jsem právě našla, když jsem hledala tu geomantii, tak jsem našla, že jeho žena, teda pravděpodobně, protože se jmenuje Pogačníková. Tak, Možná dcera. možná dcera, no, je to možný. Takže pořádá nějaké jako semináře o té geomantii a bylo to v Brně, ale už to bylo nějaké jako uplynulé nebo co. Má, myslím, nějaký gymnaziální vzdělání a potom ho vlastně umístili jako schizofrenika do nějaký léčebny, kde prostě po propuštění tak odjel vlastně s přáteli na venkov, kde žil v komuně, kde prostě jako se snažili žít jako soběstačně s tou zemí. Potom vlastně se kopala ta hlína v lese, takže jako všichni jsme měli nějaký jako hrabky, nějaký kopačky, nějaký lopatky a ta hlína vůbec nebyla jako hlína. Jsem jako očekávala, že to prostě přijdeme a bude to hlína a uplácáme z ní hrnek a bude hotovo. Tak to byl jako první šok trošku, že jsme nabírali hlínu do toho kolečka a potom to zpracování bylo neskutečně zdlouhavé. Jako, už jako jenom tím, že to je prostě nějakých, já nevím, 25 kilometrů od Prahy. A člověk tam přijde a jsou tam prostě opravdu fantastický lesy s nádhernýma dubama. Mě to vlastně překvapilo, ta architektura jakoby těch jednotlivých domů, když jsme tam procházeli tou cestou do toho lesa, do těch prasečích lázní, tak jsme šli kolem, jednak jsme byli šli jsme z té jurty, ale pak jsme měli ty jako chaty a pak tam byly takový jako sídla v podstatě už. Na konci té cesty, než se zatáčela jakoby doprava, až ty baráky šly podél toho lesa a tam potom opodál byla ta hlína, ta červenice, na kterou jsme chodili. Tím plotem obehnaná jako obrovská aréna nebo obrovský kus země obehnaný jako plotem, kam nikdo potom už nemůže, že nemáš ani žádný jako plotky, jako měli u těch ostatních domů, ale že to fakt byl takový jako výsek celý té krajiny. A pak ty velký okna, do kterých se můžeš jako dívat, ale vlastně už se tam nikdo nedívá, protože už je vedle jenom ten les. My jsme tam šli přece na tu noční procházku, ne? Já jsem chtěla jít ještě na chatu a nazbírat po cestě. Mám vyhlídlý takový místečka, protože tam roste ta řepka právě. A ona jako má 2 možnosti. Říká se jí 2nulová, jo, řepka. To je odrůda, která se prostě nejlíp pěstuje jako u nás a je nejrozšířenější. A jsou jako 2 možnosti, ozim a jař. Takže se jakoby vysejvá 2krát, i když já jsem to nepochopila, protože vlastně já už jsem byla jakoby na té chatě, jsem měla oklikou, tak přes takový jakoby polní cesty, tam je to fakt pěkný. Tam jsem si to úplně nejvíc vyhlídla, jako zastavím si, že jo, autem, táta mě vyzvedával na vlaku teda, takže mi tam zastavil on. Strašně to právě smrdí. A když jsem to trhala, tak jsem si uvědomila, jak moc to smrdí, strašně to smrdí, jako fakt příšerně. A nejde to jako trhat. A prostě ta šťáva se jakoby ti zařezává do rukou, který ti pak taky smrděj. A pak jsem natrhala celou tu kytici a tu jsem si dala jako do toho auta. A trvalo to třeba na tu chatu asi 10 minut. A strašně to zasmradilo celé to auto. A pak jsme v něm jezdili jako, nebo prostě rodiče, další prostě týden, 2, 3. A furt to tam strašně smrdělo. Tak si říkám, tak to není možný, ta řepka má fakt sílu, jako. Takhle, ona jako rychle vyroste, rychle se sklidí. Ale ty pole, jako, na kterých ona zrovna kvete, to se strašně různí, jako. Takže sice to jedno pole prostě vyroste, sklidíš to a jako nestihneš to. Já jsem se divila, že už to tam třeba někde není, to, co jsem si vyhlídla. Ale zase nikde jinde teprve to kvetlo, jako. A nevím, jestli to bylo ještě, nedokážu si představit, že by to bylo jenom jako ozim a jař. Podle mě oni to sejou prostě mnohem častěji. To pole nechávat ladem, tak to nikdo nedělá, že jo. Spíš tam střídají ty plodiny různý a tím kompenzujou jakoby tu zatíženost, ne, toho pole. Jenomže střídají, jakože změnějí ty plodiny prostě. Že tam jeden rok je obilí a druhý je tam třeba právě řepka.
Na tom obličeji to úplně jako krásně chladí, že to cítíš, jak to pomalu začíná a pak to začne tak jako tuhnout a celé se to smršťuje a smršťuje. Je taková rozpraskaná půda. Tak jako vypadá, tak jako evokovala nějakou rozpraskanou jako zem vlastně, že tak jako celé úplně zvráštělo a jako vysušilo tě to vyživilo. Že vlastně ty himba people, oni vlastně používají, se vlastně natírají tou červenou vlastně tou hlínou a dělají si takový účesy, že si ty ženy vlastně barví jako vlastně tou hlínou a má to nějaký ještě, teďka bohužel nevím, ale má to nějaký jakoby symbolický nějaký odkazy, že vlastně je ta žena svobodná nebo ne. A se s někoho hledá, nebo třeba to trochu odbíhám jinak, ale že třeba vlastně muži, kluci, když měli takhle copánky dopředu, jako učesaný vlasy, tak to znamenalo, že si hledají jakoby ženu a ti, kteří neměli ten cop, tak vlastně, že už mají manželku. No, oni tak nějak jako natírají a nějak to propojou ještě s nějakou sušenou trávou a Ale co jsem z toho pochopila, je, že to má perfektní vlastnosti, ale nejlepší jakoby péčí o ten dům je to, že ty v něm prostě musíš bydlet. Že není možný, aby si jakoby odjížděla na dlouho pryč, protože to potom mění jakoby tu vlhkost vevnitř a venku, nebo to, jak tam topíš prostě. A v momentě, kdy ten člověk tam jako nežije a třeba, já nevím, je na půl roku tady nebo na půl roku tam, nebo já nevím, jezdí prostě do Řecka třeba přes léto, tak by mu ten barák mezi tím vyschnul. jako bych to tak vnímala, že jo, že vlastně nějaký organismus, vlastně, že byliš takový jako tím živým trochu organismu a nějaký ulitě, že jsi takový jako vlastně nějaký brouček nebo nějaký hlemíšť. Právě kvůli tomu, že jakoby ta tvoje přítomnost nějakým způsobem udržuje jakoby ten proces toho, jak ten dům prostě pracuje, jak pracují ty zdiva a na to prostě potřebuješ jakoby ten čas, vzájemný ten čas, jakoby ten čas té architektury, jakoby, aby k tobě, ale i naopak. A ty lidi netráví čas doma. Nekonečný rozkol mezi těma usazenýma a těma nomádskýma kulturama, že jo. Když jsou usazený, tak mají prostě ty jurty kulatý, se jim začaly hranatit prostě, a pak byly 8 tady úhelníky, já nevím co, a pak prostě byly pravouhlý domy, pak to začalo mít podstavu, jakoby tu podsadu a tak dále. A ty nomádský samozřejmě byly kulatý, protože to, když to složíš, tak to mělo nejmenší plochu, abys to mohla odníst, že jo. Takže jako, když se chceš přesouvat v krajině, tak si nebudeš tahat něco, co je strašně těžký. A podle mě tady ta hrobka, nebo prostě tady tato jako kopka taková, tak je částečně vykutaná a částečně možná ještě jako přikrytá. Protože ty tam vlastně můžeš ze zhora jít na tu klenbu, že to ještě, jako ty můžeš přejít přes tu klenbu. Ona je normálně pevná jako za ty staletí, že se tam nic prostě neuvolnilo nebo něco takového, že tam normálně se přesto dá jakoby procházet a dokonce tam snad byla i nějaká škvíra. Jako, že jsi tam mohla prostě podívat, jako.